Tady v Praze na Florenci by mělo během několika minut začít osazování jedné z klíčových částí opravovaného Negrelliho viaduktu. Jde o 169 tun vážící ocelovou mostní konstrukci v tomto prostoru za mnou, která měří 35 metrů. A i tohleto jsou důvody toho, proč to osazování bude trvat několik hodin. Bude se postupovat centimetr po centimetru. Zvedat tuto konstrukci bude jeřáb, který je vidět také za mnou. A to sice v rámci rekonstrukce celkové tohoto viaduktu Negrelliho, který byl kdysi nejdelším mostem v Evropě. Na rozdíl od toho původního mostu, který stál v onom prostoru tady, který byl jednokolejný, tenhle ten nový bude vícekolejný. A vizualizaci toho, jak bude vypadat pravděpodobně už dnes v noci za několik hodin, vidíte v tuto chvíli. Zároveň tohle je podoba toho, jak vypadal most ještě před začátkem oprav. Začalo se brzo ráno. Velká plachta zatím ukrývá nový most. Ten se musí před přesunem nejdřív očistit. Především je ale potřeba připravit jeřáb. Je největším kolovým jeřábem v republice a tady na Florenci se sestavoval dva dny. S novým mostem by neměl mít problém. Unese až 550 tun. Dnešní náklad bude zhruba třetinový. Koukám, že přijeli další kamiony s protizávažím. Jedna parta dělníků má na starosti sestavit dvě celkem 8-tunová vahadla. S jejich pomocí se pak na lanech konstrukce zvedne do vzduchu. Konstrukce dosedne na připravený ložiska, který vidíme tamhle na druhé straně mostu. Takhle už je to připravené? Ano, v současné době probíhá akorát rozměření přesného uložení. Pracovat se tady bude nejspíš do rána. Usazení potrvá zhruba 5 hodin. Most totiž musí dosednout na centimetr přesně. Tím ale práce nekončí. Přes kilometr dlouhý viadukt tvoří 100 mostních kleneb. Příští měsíc se tady začne vysypávat štěrk. Od března se potom budou montovat koleje. No a vlak tu znovu začne jezdit v červenci roku 2020. Přilehlá ulice je do pátku částečně uzavřená pro auta. Ty nemohou také parkovat na autobusovém nádraží. Bezpečnostní služba tu navíc dohlíží na to, aby chodci využívali výhradně chodník. Před 170 lety tu viadukt stavilo 3000 českých, německých a italských dělníků. V roce 1981 se vyměnily dva oblouky. Poprvé se tu na 113 dní zastavila železniční doprava. Teď krátce po páté se tu demontuje ochranné lešení. Dělníci připravují konstrukci na posunutí blíž k jeřábu. Ten ji pak zvedne do vzduchu zhruba za 2 hodiny. Barbora Měkotová, Česká televize. Negrelliho viadukt je výjimečným technickým dílem a taky památkou. Spojuje Masarykovo nádraží přes Vltavský ostrov Štvanice z Bubny. A s délkou přes 1 kilometr byl do roku 1910 dokonce evropským rekordmanem. Vznikal v empírovém stylu a stavitelé ho dokončili v roce 1849, aby vlaky z Prahy mohly pokračovat do Drážďan. Alois Negrelli, který stavbu řídil a po němž je most pojmenovaný, se později proslavil projektem mimo jiné Suezského průplavu. A i když je tady most 170 let starý, nikdy neprošel takhle rozsáhlou rekonstrukcí jako právě v těchto letech. Ta rekonstrukce je nezbytná, to kvůli modernizaci trati, která by měla zrychlit spojení z centra města směrem na Kladno a také s odbočkou na letiště Václava Havla. Červen 2017. Staré Hradlo a jeden z posledních vlaků před rekonstrukcí. O 3 měsíce později už byly koleje pryč. Budeme dohadovat tu finální podobu pravděpodobně podle fotografií. Loni v únoru stavba viditelně pokročila. Klenby oblouků byly obnažené až na rub a mizel most nad ulicí prvního pluku. A v létě přišel zkontrolovat práci ministr dopravy. Je vlastně po Karlově mostě nejstarším mostem, který vede přes Vltavu. Tehdy to ještě vypadalo, že první vlaky tudy projedou letos v prosinci. Mezitím se ale rekonstrukce zkomplikovala. Stavbaři původně předpokládali, že bude potřeba přeskládat 14 ze stovky oblouků. Nakonec jich ale bude 18. Každý kvádr má přitom svoje číslo a pokud je potřeba nový, vyrábí se na míru. Tento materiál je původní, došlo pouze k otryskání. Zachovat se má až 80% stavby, hlavně pilíře a klenby. Nová je naopak horní část, po které povedou koleje. Kdy dosáhnou až k letišti, zůstává pořád otevřené. Milan Brunclík, Česká televize. Karlínský viadukt je atraktivním místem nejenom pro zpravodajskou kameru, kterou v tuto chvíli používáme, ale také pro tu filmovou. Natáčely se tady desítky českých snímků, včetně hudebních videoklipů.
jako jedna z pražských dominant se objevil v seriálu Cirkus Humberto. Čeští filmaři si ale Negrelliho viadukt oblíbili především až po revoluci. Režisérka Michaela Pavlátová zasadila do Karlína děj oceňovaného snímku Děti noci. Negrelliho viadukt je krásný objekt na kameru a je to krásný kus architektury. Vypadá nádherně, má svý kouzlo, tajemství a krásnou zatáčku. Právě ta se objevila i ve snímku Ztracení v Mnichově. Okolí stavby se jako tajemné zdálo i tvůrcům seriálu Případy prvního oddělení. Ti scénou, kdy bezdomovec objeví část těla oběti právě u tohoto viaduktu, otvírali první sérii. Pod jeho oblouky se procházel taky modrý tygr, který ve stejnojmenném filmu bojuje proti bezohledným developerům. Tenhle ten prostor byl a jako doufám, že snad i bude zase výjimečný svojí naprosto specifickou atmosférou, která je zároveň jako uprostřed velkého města. A bohužel trošku ty nám tady místa mizejí a už budeme muset vzít jako lupu s větším rozlišením, aby jsme je pro film a možná i pro život v metropolích, jako je Praha, našli. Zaujal i hudebníky. Zmínit ho nezapomněl Ivan Hlas v jedné ze svých nejznámějších písní Karlín. Pod oknem kolem šedejch domů Evropu odděluje viadukt. Stavba se hodila taky do videoklipu písničkáře Xindla X. Vladimíra Junková, Česká televize. Rekonstrukce viaduktu by měla skončit příští rok v létě, takže se sem s kamerou určitě ještě několikrát podíváme. Teď už zase Světlana a další zprávy.